milí novomanžele, držte se. Někdy to není lehký, ale je to super. Je to fajn pocit a užijte si to. Přejeme vám hodně štěstí, pevný nervy. Rád už bych vzkázala, až nebude moc, tak ať si otevře dobrou flašku vína a nebo ať přijde na kafe. Hodně štěstí. Ano, hodně štěstí. A dí, pošli pusu. Open up my heart and you'll find love, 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 love. Open up my heart and you'll find love. Štěstí. Ale hlavně, ať jsou k sobě otevřený a ať všechno řeší spolu. Hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky, hodně porozumění. To je to důležité, no. A že v manželství je to, jak to říkal už pan starosta, že to je jako počasí, že jo? Někdy prší, někdy je slunce. Prostě je to takový obou strany. Aby se měli dobře, ať si to užívají, ať to vydrží aspoň 35 let jak nám. A co ještě mám to, já nevím. No, ať se mají rádi. Ať jsou zdraví vlastně. Jo, to je hlavní. Open up my heart and you'll find love.